No, takže čau, já ti jdu tady ukázat můj svět, ale nejdřív, no prostě čau a čum. Strašně se to laguje, tak se nediv. No, takže čum. Tady máme můj hlavní ostrov, tady mám mob travku, tady tohle velký, tady mám menší portál do nedru, tady mám farmu na kytky a vedle toho je na sugarcane. Tady mám vlastně ruční postavený pillager outpost a taky jeden věcnostnice, kterou jsem našel. Kdyby se vzal tady ten sloup, tak to je mob trapka, nebo farma jakoby, na slivce. Tady možná jeden spadne. Čekat. Abych se tam spadnul, nevím. Tady máme. Tak. Tak. Počkej, já se musím nahoru dostat nějak. Jsem tady trošku posral. Tady já jsem to nechtěl dělat, to je jedno. Dobrý, to dělám potom. Takže teď jdeme na další průzkum. Takže buďi kamu chtěl ukázat jakoby tady tohle, že tady to je jakoby můj vlastně, to je můj plný ten, začáteční ten, tady jsem měl mít první obdravku na irony, ale nemám, takže to potom ti ukážu další. Tady mám ten na Varnu, no, další portál, tady mám své milované vesničany, mám tady jenom jednoho, to je jedno, to neřeš. Tady jsem tak trošku kopal, trošku víc jsem kopal. Tady je můj krásně baráček, tady můžeme i přistat klidně. Můžu ti ukázat. Takže tady mám prostě věci, určitě víš, normální baráček. Tady mám takový, no. Tady mám svoji enderčestku. A tady jsem vlastně v N-City a našel jsem tohle. To je jedno. Tady mám různé nápravy, třeba křídel. Tady mám enderperly, jídlo. Tady máme sugarcane, farmy, tam ještě potom nic. Nějaké šípy potřebujeme. Tady máme nějaké torčky, knihy, totemy z farmy. Tady bohužel už nemám, to musím zbourat. Tady mám různé věci. To jsem měl hodně velké štěstí a prostě tak akorát, no to je jedno. Jdeme nahoru. Tak. Tak tady mám prostě tohle jenom tak. Mám tady šalkruce, tady máme tohle. Tak, tady se můžeme vyspat. Tak, jsme vzhůru a jdeme teda dál. Takže to je můj baráček takový, no, začáteční. Nevím, jestli se tomu dá začáteční baráček. Takže jdeme dál. No, tady můj baráček a tady jdeme ke skladišti, k dalšímu baráčku a tady jdeme k farmě na irony. Jak můžeš vidět, mám tady docela hodně ironu a kytek. Plnou cestku, taky plno, mám taky, to je jedno. A tady prostě to je jedno a tady je skladiště. Tak tady vidíš, co tady mám. Tady mám jídlo, třeba zlato, to je jedno. Nebo na šalkry. Nevím, proč to nic neudělám, ale to je nic. Takže to je všechno a když tak, čau.